Ahoj Best Players, dneska tady máme dotaz ohledně pentatoniky, podíváme se na to, co to je, kde se to používá a tak dál, takže dnešní lekce bude spíš pro začínající kytaristy. Jsem v tomhle příkladu hrál, jsem schválně hrál jenom v molové pentatonice. Není tam jediný přidaný tón, všechno je to jen molová pentatonika. Takže noty a taby a doprovod, do kterého cvičit, najdete v odkazu pod videem a vrhneme se na to. Takže pentatonika, jak už ten název napovídá, je pětitónová stupnice, má pět tónů, pentatonika. My si ji zahrajeme od A, takže najdeme si E strunu, najdeme si na ní tón A, pátý pravic na E struně a od tohohle tónu si zahrajeme tuhle stupnici. Pátý na E, osmý na E, pátý na A, sedmý na A, pátý na D, sedmý na D. Takže 5, 8, 5, 7, 5, 7. Takže tohle je molová pentatonika v jedné oktávě. Pochopitelně na takovýhle krátkým úseku na krku nebudeme schopni zahrát pořádný sol a riffy a tak dál. Takže pentatoniku si zahrajeme o něco větší, trošku si ji roztáhneme. Takže jak už jsme hráli, 5, 8, 5, 7, 5, 7 a budeme pokračovat dál 5 na G, 7 na G, 5 na H, 8 na H a 5 na H, 5 na E a 8 na E. Takže 5, 8, 5, 7, 5, 7, 5, 7, 5, 8, 5, 8. Takže prohrajte si to pořádně od E struny po E strunu a poslouchejte ten charakter té stupnice, to je hodně důležitý. Jo? Takže pentatonika v takovéhle formě už je skvělý prostředek na improvizaci a kompozici. Pokryli jsme tím všech šest strun, a rukou nikde nemusíme skákat po krku, máme to všechno hezky na jednom místě. Takže si to pořádně procvičte technicky a hlavně, jak jsme říkali, jo, poslouchejte ten charakter té stupnice. Takže pentatonickou stupnici můžeme slyšet víceméně v jakýmkoliv žánru, v rocku, v blues. Můžeme slyšet v country. A můžeme slyšet i v jazzu. Takže zkuste si s ní zablbnout. Najděte si vaši oblíbenou skladbu, která bude v A, zahrajte si do toho tuhle stupnici, napište v ní aspoň 150 songů a 150 licků a uvidíme se zase příště.